Nemoc, pane, asi se stala nějaká chyba. Husa ještě po placu vytaživá. Husa je s elementem, když nebude k obědu. Husička, mohla by být Anička. Hergot tam má ale kozy, že se po nich tam chvátek prostě vozí. Kam to sám nedostane? Tam se nikdo nedostane. Vyhodně. Anča, kurňa, nedělej vlny. Já se tam dostanu, když budu plnilný. Kumo! Kumo, kumičku! Trautenbergu, Trautenbergu! Ať už jsi z mojí Anči venku. Herbo, nezavěj si ráno husu, tak já svoji už mít husu. Všechno vidím. Stane, že se ke Krkonošovi hláška dostane. Máš to moší, to a ti Anči, to a ti Anči. Pravdu Verko, jsi jedno prase. Beze mě jsi řádil zase. Ne. Budu muset. Trestat. Trestej ob. Ovážení. Pošlu kroupičky na jeho stavení. Ne, odpuste mi, sousede. Už to nikdy neudělám. Inu, to je tak, když má někdo chutě na ženu cizí. Přijde trest a ten ho hodně mrzí.